Trenér Garmin mi naordinoval intervaly 4x9 minut po tempu 4:30, co je pro mě úplná smrt v tenhle okamžik. Takže jsem si zašel tady na běžecký oválek, dáme do toho srdíčko, uvidíme, jak nás trenér ohodnotí, trochu se protáhnu, mám po prochajdě s Mikešem, takže to nebudu přehánět, současně je vedro, takže už jsem protažený dost a jenom začít běhat. Jdeme na to. Nejlepší protažení na světě. Tak ještě druhou stranu. A už mi nic nebrání na to se do toho vrhnout. Užijem si to. Zapomněl jsem si hrudní pás, ale to nevadí, měřit mě budou hodinky, hlavně si to musím zaběhnout, zazuju triko, vybíjáme. Tempičko na rozehřátí 5:30. Hotovo, zaběhnu to, sleduji, jak jsem spocenej. Na obídek skoro 13 kiláčků, 1:05. Trénink od Garmina 4x9 minutek v tempu okolo 4:30. To mi dává zabrat. Mezi tím odpočinutí 3 minutky po 6:30. Tam jsem se snažil co nejvíce rozdejchat a pak zase co nejvíc dát do těch 9 minutek. Od Garmina jsem dostal 80%. Kdyby tě to zajímalo, tohle je pro mě tempo 4:30. Do toho musím úplně šlapat, hele. Teď už jenom protáhnout a máme hotovo. Vidíme se.